A ta nás bude natáčet, může být. Ale když vzala bílou. To jsme mě. Tak. Tak. Tak máme tady takhle. Máme tady takhle. Já chci bílou a modrou. Já chci bílou a modrou. Bílou a růžovou. Ještě, a můžeme to dotvořit? Můžeme tam dolepit, můžeme fakt to dát. Tak. A my mají to dobré, že? Otočit a zpátky, tak. Aho, holky potřebujou nějakýho sovaločka na pečení, ne? To jsem na umělecké díle. No, protože normálně budou, protože ty se jako budou poprvé, a normálně budou dělat dobře, takže třeba že je ještě vyšší. Takže tam můžeme to pak dodělat a dolesit. A které je tvoje, Alepko? Popeme. Bude to tři jinak, anebo je to tak?